Brankář Matěj Machovský je teďka hodně smutný. Co vám na té prohře dneska nejvíce mrzí? Co vám chybělo? Důraz kolem brány nám chyběl. To, co jsme předvedli v posledních dvou zápasech, nám dneska chybělo a to rozhodlo. Když se podíváme na tu sérii jako celek, nakláněla se těma dvěma domácíma porážkama v úvodu? Tak nám to uteklo na začátku, pak už to honíte do konce série. Proti Třinci je to potom těžké, oni ví, jak to mají hrát. A myslím si, že kdybychom urvali jeden zápas někde na začátku série, tak by to teďka bylo zajímavější. Na druhou stranu, jaké máte pocity z toho týmu, protože když se podíváme na celou sezonu, tak ta výkonnost měla vzestupný tendenci. Tak radovalo to v tom play-off a jsem strašně rád za to, že jsem si mohl zahrát, že jo, play-off a že jsme to s klukama dotáhli takhle daleko do finále, to asi nikdo nečekal. A já jsem do toho šel s tím, abych se podíval do zrcadla, měl čisté svědomí a doufám, že se takhle můžu podívat. Určitě na druhou stranu, jak to koušete, vzhledem k těm zkušenostem z finále, které nejsou úplně nejružovější? Tak vždycky rozhodne nějaká maličkost, bohužel i dneska. O to víc to mrzí, že prostě takováhle věc vám rozhodne celou sérii. Ale jak říkám, šikovnost a důraz kolem brány rozhod, dneska šlo to vidět. A zkušenosti. Sledujeme novou třineckou dynastii podle vás, když se na to podíváte teďka zvnějšku? Tak jak říkám, oni ví, jak to mají hrát a je prostě těžké se tam prokousávat. A když jim dáte první gól, tak vidíte, že to potom už jde, už to taky musí otevřít a začne se s něma hrát hokej. Dneska se nám to nepovedlo, bohužel, a Třinec to dotáhl.